Vítám vás u dalšího videa a dneska tak jsme tady u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Jak můžete vidět dole v popisu toho profilu, tak vidíte, že tady mám nainstalovaný mod a samozřejmě to víte z popisu, respektive z názvu videa. Tak už víte, že se jedná o to, že vám chci ukázat ten mod, který tady mám nainstalovaný a který bych vám rád ukázal a tak dále. Každopádně teďkon, tak když si dáme track dealery, určitě už víte, o co se jedná. Takže když si dáme track dealery, dáme si tady access mod dealer, protože to tady je ta funkce. Tak tady i Iveco Stradlis S-Way, který vlastně teď dá se říct úplně skoro, no vlastně určitě je to nejnovější Iveco, co se týče traku. A nevím, jak moc je nový, nevím, kdy bylo představený a tak dále, ale určitě je to nejnovější trak Iveca, kamion. Každopádně teď, tak tady vidíte, že to je Truck of the Year 2020, což vlastně nevím, jestli se ještě už jako vyhlašovalo, ale tak to asi bude jako jen tak. Každopádně, máme tady pár podvozků dokonce, máme tady jednu kabinu, která jenom, máme tady pár podvozků, 6x2, 6x2 lomeno 4, 6x2 taklif, 6x2 midlift, 6x2 lomeno 4 midlift a 6x4. Samozřejmě všichni víme, co to znamená, takže to nemusím ani nějak představovat asi ty jednotlivý šasí. Každopádně, my tak si dáme, já bych se asi 6x4, ať je to malinko delší. Máme tady různý motory, od 310 až do 560 koní, což znamená, to je docela poměrně široká nabídka, je to docela super. Samozřejmě nikdy to nebude jako Scania, který má 730 nebo Volvo, který má snad 750 nebo kolik to má přesně, nevím přesně teďkon, myslím, že jo. A máme tady různý převodovky, je tady dokonce nějaká 36 stupňová, což mi přijde jako úplný nesmysl, totální jako nesmysl, 30, jako 36 stupňů. Ale je to možný, že to bude dobrý. Každopádně já si tady dám 6 stupňovou, protože tady mám dokonce volant, řadičku a pedály dočasně, takže určitě budeme řadit tímhle s tím. Každopádně tady máme jeden interiér, který je vlastně hodně podobný s interiérama, který už jsou ve hře ve starých Ivecách, ale to nevadí. Myslím si, že i tak z toho bude docela pěkný zážitek, protože je to přece jenom jakoby jiný truck, i když by bylo dobrý, kdyby tam měli ten interiér. Nevím, jestli to je dokonce, a teďko nevím úplně přesně, jestli ten interiér, já se můžu podívat, je stejný jako je SV v reálu. OK, tak po malým krátkým researchi, tak to vypadá, že ten interiér je jakoby podobnej, že jako se drží těch svých linií a tak dále. Nejsou tady podpravený paintjoby, to bych jenom chtěl říct, že tady nejsou podpravený určitě ty texturový paintjoby. Každopádně drží se těch svých jakoby základních věcí, takže to není úplně jakoby... Není to úplně ten interiér, který je v reálu, ale je tomu hodně podobný, protože je tam třeba jakoby jiný volant, ale je dost možný, že tady jde třeba nastavit. Ne, nejde, OK, nevadí. Každopádně, je to pořád jenom mod, není to oficiální, to bych chtěl jen upozornit, není to žádná oficiální přídavek do té hry, jo, jenom abyste jakoby si nemyslel, že to bude jakoby teďka hnedka přidaný. Každopádně, já si tady dám určitě toho takovouhle barvu, to samozřejmě všichni víme proč, dám si malinka to úplně jakoby tady hodně podobně, ale to má vší, tu modrou. A tady tak si dám bílou na tu poslední. Jinak jak vidíte podle vzhledu té garáže, tak jsme pořád na 36, kde vlastně tady je ta garáž, nevím, jestli má být otevřená teda mimochodem. Každopádně jsme na 36, protože ten mod tak je podporovaný na 36 v té době, teda, kdy já to nahrávám, je dost možný, že už ten mod je podporovaný na 37 open betu, ale to úplně nevím. Takže každopádně teď tady máme ještě další věci, samozřejmě to ten stokovej Sun Shield, pak tady, nebo Sun Verze, pak tady máme Samurai a tak dále, jasně barvitelný, super, to se všechno tady můžeme přijat, barvitelný zrcátka dokonce, OK. Nějaký věci tady dopředu, jakoby třeba takovýhle decentní je zajímavý, je to fajn, ale jakoby nějaký úplně extra jako výstřelky, tak se mi moc nelíbí, ale to je docela hezký, to je docela fajn. Co tady ještě máme dál, můžeme se tady přidat samozřejmě tyhle ty beacony, ty určitě můžeme, to je fajn, to je super. Můžeme tady přijat takovýhle věci, to je taky dobrý, OK, může bejt. Zrcátko taky jasný, není to barvitelný, OK, dobře, nevadí. A nemáme tady teda ten sideskirt, nemáme tady to krytí, ale to nevadí, ani to krytí, ani jiný bumper, jiný nárazník, ale to vůbec nevadí. My tady určitě dáme tyhle pneumatiky, protože se mi líbí.
Dáme si tady určitě i tohle výplň, kterou si takhle zbarvíme. Mně teda upřímně, tak se mi zdá, že ten track je nějakým způsobem prostě vyšší než ty tracky, které už jsou ve hře, jo. Že se mi zdá prostě, kdyby se mi dal vedle sebe, tak tohle je třeba jako o půl metru vyšší. Nevím proč, je dost možný, že to tak třeba i v reálu, ale prostě se mi to zdá. Cashback, kola už máme naklikaný, máme to tam, můžeme si ho koupit. Doufám, že na to ano, mám na to peníze, doufám, že na to mám někde v místo v garáži. Jo, dobrý, tak jo, dokonce tady v Bulharsku, to je super. Dobrý, a my si ho určitě vezmeme. Nemyslím, že jsem dal, že s ním chci jezdit, ale ono to vlastně asi možná ani nejde. Takže když ho tady vezmu, tak super. Můžu s ním jezdit, teď nám ho to dá, paráda. Pěkný screenshot mimochodem, hodně pěkný screenshot. Jo, takže máme ho tady, můžeme se ho takhle tady prohlídnout. Ty kráso, ale to je úplně totální rozdíl, když já si to vlastně poslechnu tuhle 136 versus 37 v té open betě, to je úplně něco jiného. Každopádně nastartujeme ho, jak vidíte, tak to je hodně podobný vlastně tomu, co je normálně, to jsou normálně ty starý IVK, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Každopádně odbrzdíme, zařadíme a pojedeme. Teďka možná ale důležitá informace vlastně kam pojedeme, já myslím, že bychom mohli stěnout nějakou krátkou zakázku si vzít, to si myslím, že vůbec není jako úplně špatný nápad. Tady si vezmeme nějakou krátkou zakázku, dáme to podle dál vzdálenosti, ne podle dálky, podle vzdálenosti. Samozřejmě podle dálky taky možnost, ale podle vzdálenosti spíš. Do Velikotarnovo, jasně, tam už jsme byli tady někde, tady už jsme jezdili, já se podívám na mapu, co máme tak nějak prozkoumanýho, já bych chtěl někam třeba sem dolů, na ten jich. Ale to nemyslím, že se mi úplně podaří vzít nějakou zakázku tam, jelikož tady to vypadá, že tady úplně žádný nejsou. Můžu se když tak vyspat na to, aby jsem jakoby ty zakázky měl. Můžeme do Turecka, ale to už je docela dlouhá zakázka. A to není úplně špatný nápad. Já se půjdu vyspat. Půjdu se vyspat tady do naší garáže, kterou vlastně jsem teď objel, ale to nevadí, já si dám ten pohled a zajedu tam. Já se vyspím a potom si vezmu nějakou tu zakázku. Dobře, tak musím říct, že vyspání nám moc nepomohlo. Vyspání nám moc nepomohlo, protože nám to nabízí hodně podobné zakázky, ne-li stejný jako předtím. Což znamená, že já si vezmu zakázku asi do toho Velikotarnovo. Předtím ty zakázky aspoň byly s návěsem, který se dal nějak to. Ještě mě napadá, že si můžeme zkusit vzít svůj vlastní návěs, abychom to nějakým způsobem jako změnili ty zakázky, ale nemyslím na to dobrý, máme jeden návěs. Můžeme si nějaký koupit, OK, a můžeme si koupit nějaký švart. Můžeme si koupit třeba tenhle, i když to samozřejmě nevím, jestli spíš asi tenhle. Dobrý, tak jo, hele, já ho tady nějak rychle naklikám a vlastně tady ani moc klikání nebude. Nějak rychle ho tady naklikám a půjdem si zajezdit s tímhle stěm. Doufám, že tam budou nějaký ty zakázky, dobrý. Dobře, takže co tady tak proklikávám, tak to vypadá, že ten vlastní návěs tak nám malinko pomohl, v tom smyslu, že to vypadá, že vlastně ten, že máme malinko, nebo malinko, máme docela jiný zakázky, než jsme měli, mám tady dokonce nějaký palety, který můžeme vést do Plovdivu přímo, tam jsem přesně jako smířil a tam jsem přesně tak nějak chtěl. Mám tady prázdný barely, který tam můžeme vést, a mám tady dokonce limonádu. Já bych si každopádně vzal asi ty prázdný barely, jelikož je to malinko spěšná zakázka a můžeme ji vzít, bude mít za to víc peněz, respektive za kilometr bude mít peněz a je dokonce i lehčí, je počkat tady. Je dokonce i lehčí, nebudeme za to mít víc peněz, ani mencíkem, ale je lehčí, co znamená, že pojedeme malinko svěžněji. Dobrý, ale vezme si tu zakázku, ještě nám nějakou chvilinku potrvá, než si pro ní dojedeme. Jo, já samozřejmě musím na spojku, abych nastartoval, tak dobrý. Samozřejmě nám nějakou chuku, jak jsem říkal, bude trvat, než si pro ní dojedeme. Tak, 76 km, to si myslím, že je OK, to si myslím, že je úplně v pohodě. Nebudu asi úplně řadit tak, jak byste si mysleli, že budu řadit na 15 z těch otáčkách, to asi úplně ne. Ale myslím si, že i tak v pohodě. Dobrý, hele, tak jo, jedem, nebudeme se asi rozlížet, protože než bych se rozlídnul, tak už jsme tam. Každopádně, jo, OK, takhle, dobrý, a tady pojedu hnedka taky doprava, OK, takže si tady dám zase dvojku. Nějak moc to brzdí, dole, nějak moc to brzdí, na to nejsem zvyklý. Dobrý, a tady pojedeme zase doprava, takže já se zase podřadím, abych tady úplně nevletěl, jestli on tady bude zastavovat. Ne, dobrý, nebude zastavovat, OK. Doleva, jo, no, dobře, dejme tomu. Nevím, jestli je úplně tady předjíždět, já nevím, já jakoby ještě s tím táčem nejezdím, nejedu zas tak dlouho, abych jakoby věděl, jaký má odpich, takže nevím, jestli si můžu tady dovolit úplně předjet do té zatáčky, samozřejmě s ním, kdybych prostě řídil na mé v reálu, ale ono je to docela důležitý, jakoby vědět, co si můžete dovolit, každopádně tady už určitě jako předjet můžu, jestli tam teda není žádná zábrana potom, a jakože tam je, a jakože jsem ani předjíždět nemusel, protože tady je dokonce jsou dva pruhy, ale dobrý, tak to tady takhle vezmeme, trošičku hodně na prasáka, ale OK, to nevadí si myslím,
Tak dobrý. Ale to jste super, hele. To jste super, nevím, jestli ten zvuk je nějaký jiný prostě než ty, co mají Iveka, ale to se mi docela líbí. To jste nebude špatný a hlavně, tak se mi líbí prostě to Iveko. Prostě já nevím proč, ale to se mi fakt jako líbí. Ono to je trošičku, co si bude, ono to Iveko je tak nějak jako víc podobný těm novým Scaniím třeba nebo Volvu malinko mi přijde, že prostě je to trošičku jako úplně jiný Iveko, než to dělali vlastně do teďka. Už jenom když se podíváte na ty zledy ostatních a tak dále, ale i tak se mi prostě líbí. Prostě je to zajímavý, ty tvary jsou prostě jiný, je to něco jiného, než ta jich zaběhla, než ta, samozřejmě víc jak 130 asi úplně jako do kopečka nepojedeme. Je to něco jiného, než ta jich zaběhla designová linie, než ta jich zaběhla designová věc prostě. A jak koukám, že mám vypnutou vegetaci? Sakra, počka, to není dobrý, já mám vypnutou trávu. Dobrý, už je to napravený, už jí mám zase zpátky. Tráva je zpátky, super. Tak jo, dobrý, hele, jak říkám, asi nepojedu úplně tak podle předpisů, asi nepojedu úplně tak jako v tom minulém. Ale tohle je zase, dobrý, to jsem nečekal, že mě takhle rychle zabrzdí. Já jsem čekal, že bude brzdit nějak jako průběžně, nebo jakoby tak něco, ale on zabrzdil docela hodně rychle, kámo, to jsem fakt nečekal. Dobrý, tady budeme asi chvilku stát, jedině, že bych je nějak předjel, ale okej, dobře, to jsem nečekal, že to tam pošle, pan policajt. Dobrý, tady počkáme a tady budeme asi chvilku stát, protože tady jedou hodně traky a to vypadá ty krásu, tady jezdí nějak moc, kámo. Tak počkat, tady hele, tady za tím žlutým to tam švihnem. Respektive za tu červenou skání. Ale dobrý, tady to pošlem, nebudem čekat, sorry jako, ale tady se fakt čekat nedá. Tady bychom čekali půl roku a to samozřejmě nechcem. A kámo, za toho bychom jeli půl roku a to samozřejmě taky nechcem. Dobrý, hele. Jedem do nějaký krásy, do čeho to jedem. OK, tak to ani nepřečtu. Tou bulharskou hatmatilkou. To se ani snažit nebudu, protože ten ou. Tak jak jsme to stihli na tu červenou, kámo? Úplně totálně přesně. Jakože fakt jsme to projeli a hnedka za náma prostě červená. To bylo super. Tak jo, už se tady jdem vyzvednout zásilku. Jsem zvědavý, jestli tam budeme muset nějak extra zajíždět, ale teoreticky bychom asi ani nemuseli. Tak, dobrý. A my máme cargo marker, dobrý. Já jsem si nebyl jistý, radši se zeptám. Protože jsem si nebyl jistý. Tak jo, tady to vezmeme doleva. Uvidíme. Jo, my tady musíme zacouvat. OK, tak to nemám úplně rád, ale to nevadí. Ne, to je úplně v pohodě, ale to jste úplně v klidu. Jako oproti ostatním nějakým load pointům, prostě věcem, kam musíme takhle couvat, tak si myslím, že tohle jste úplně v klidu. Ale musím se podívat, kam se krát couvám, jasně. Tohle není úplně dobrý, to si myslím, že mi úplně, jo jasně, takže úplně na druhou stranu, dobrý. Nevadí, tak to vezmeme takhle. Vezmeme to takhle, to je v pohodě, kámo. Tak, paráda. A takhle to vezmeme, to bude super, hele. Jo, jasně, ty vole. Já točím prostě na opačnou stranu, že? Já točím prostě na opačnou stranu, než mám, dobrý, ale takhle. Takhle, dobrý, teďkon už bychom to mohli dát, když to úplně nějak nepokoním, tak si myslím, že teďkon už máme velkou šanci na to tam dát. Dobrý, kámo, to bude super, ale už to máme, dobrý. Tak, a mně se hrozně často stává, teďkon jsem si na to vzpomněl, se hrozně často stává, že když mám vlastní trailer a chci naložit nějaký zboží prostě, nebo prostě ten náklad, tak se mi hrozně často stává, že jak jsem zvyklý prostě nemít ten vlastní trailer, tak to tam prostě tak dát to jako na odpojení traileru prostě. Což je hrozný, protože prostě nevím. Hele, já se ještě přenastavím jednu věc. A to konkrétně to, že tady tak si chci dát tohle, dám si advanced, protože to vlastně způsobuje to, že když máte řadící páku, tak můžete i dokonce řadit bez spojky. Co znamená, že teď, když já to takhle pustím, bude to sice dělat takovýhle zvuky, protože to je takový to, jakoby když se tam ty količka o sobě dřou v té převodovce. Teda, jestli se nepletu, doufám, že ne, ale je dost možný, že jo, jako nejsem zase znalý nějaký, tak tohle to bylo blbý, ale to nevadí. Nejsem nějaký znalý jako automechanik, abych vám přesně řekl, co se tam v té převodovce děje, ale prostě není to úplně tak, že to je jakoby takový to plynulý řazení, ale je to samozřejmě jako něco jiného. Takže jako nedělá to prostě té převodovce dobře. Takže, abych to mohl projet, Nějak jsem ho tady nečekal, nevím proč, i když bych ho tady asi jako měl čekat.
Ale já to tady projedu, kámo. Hele, nazdar. Sorry, stůj. Děkuju pěkně, všem zúčastněným, paráda. A přesně tenhle ten zvuk, jakoby on je trošičku utravnej, co si budem. Ale je to prostě to, že vlastně můžete řadit bez té spojky, což mě se teďkon mega hodí, protože jsem tady takový naštostovaný. A není to úplně příjemný. Ne, každopádně tohle je dobrý, že vlastně můžete takhle řadit, což samozřejmě je možný takhle udělat i v reálném třeba autě, že můžete takhle řadit, ale není to úplně dobrý pro tu převodovku, si myslím. Takže to nedělám určitě, ale takhle je to super, takhle je to prostě super v týře. Každopádně, my teďkon, tak co my tam máme vlastně, co tam je vlastně za ty panel, co tam můžeme dát za ty, mám tam určitě, že jo, průměrnou rychlost, to je jasný, nebo měla by tam být, vypadáte, že tam úplně není, ale máme tam aktuální rychlost, máme tam, teďkon tam máme spotřebu, tak přeřadíme, teďkon tam je spotřeba, teďkon tam je vlastně jak moc, jo, vlastně tam je jakoby tlak toho pedálu plynu, nebo já nevím, jak to říct úplně přesně. Každopádně potom tam máme jasně teploty, OK, AdBlue, jasně, a to je vlastně všechno. OK, tak toho tam zase tak moc není, čekal jsem, že tam toho bude víc a vypadá to, že tam je i dojezd dokonce, nebo jakoby stav, kolik máme prostě paliva. OK, to je docela fajn, to je docela cool. Ale i tak jsem nějak čekal prostě podvědomě, že tam toho bude víc. Nevím proč, ale OK, to nevadí, ale dáme si to na trojku, ať nám to hezky. Takhle to, dáme si ještě retarder. Oh, kámo. OK, dobrý, tak tady máme detour, ale toho se nebudeme všímat. Dobrý den, páni policajti, co tady děláte? Dobrý den, malink jsme to vám to odřeli, dobrý den. Jak se máte? A dobrý den, pánové, co se tady děje? Něco závažného? Do prdele. Dobrý, ještě máme retardovaný aktivér, no. Aktivovaný retarder jsem samozřejmě chtěl říct. OK, dobře, tak budeme muset. Panové, nic se tady neděje, prosím vás, jo, tady se vůbec nic neděje. Tady je všechno v pořádku a tak, jak má být. Vůbec se mě nevšímejte, já tady vlastně vůbec nejsem a vůbec tady neprojíždím. Tak, dobrý, jedeme dál. Tohle nebylo úplně asi jako dobrý. Ale hele, dobrý, projeli jsme to krásně. Nechce se mi úplně zdržovat detourem, takže jsme to hezky takhle projeli a samozřejmě to můžete takhle udělat všichni, ale nic k ničemu vás nenabádám a už vůbec to nedělejte prostě v reálném životě. Dobrý, takže tady takhle projedeme a ty vole, kam mi to je vlastně, a tohle je hodně pěkný, jo, tohle jsem, tady jsme to líbí, kámo. Tady pojedeme doleva, teda pojedeme doleva, předjedeme zleva, pojedeme prostě předjedeme. A já jsem zdravý a já si vlastně tady můžu vypnout tady takhle tak a mám to krásně nerušený, neklidný, ano, nerušený, ničím nám to tady vlastně nepřekáží, nic nám tady nepřekáží, můžu se tady takhle rozlížet, to je pecka, krásný, opravdu krásný, paráda. Teď jo, já bych mohl možná přeřadit, to by úplně jako nebylo špatný, abych tady neměl, zase jako ne, že bych jako jel na spotřebu, ale abych tady neměl úplně jako spotřebu 20, tak 90 litrů na 100, protože to by nebylo úplně dobrý. Ačkoliv, jak říkám, na spotřebu jako fakt nejedu, ale i tak prostě proč přesazovat, i když to má potom ten větší výkon. Tak dobrý, tady zase si takhle hodíme 6 a jedeme. Tak zase bez spojky, paráda. A jdeme dál. Hele, já bych si dal možná tempomat, to není úplně špatný. Jo, tak to není průměrná rychlost, to je tempomat. Dobrý, tak to ukazuje tempomat. OK, paráda, tak aspoň dobrý vědět, tohle je super. Tohle je paráda, hele, tohle je super, tak jo. A možná bych si dal ty krásu, ono to docela jede, hele. Jako 156 km není málo. 155. Ale i tak to není málo, jako s tím jako jedu a teďko nejmí jiný kopeček, takže to malinko zpomalí. Ale i tak to jako vůbec není špatný, jako bych rád jako podotknul. Tohle vůbec není špatný. Na to, že to má těch 500, já nevím kolik, 60 nebo kolik koní, tak si myslím, že i tak je to docela dost fajn, protože jako jede to a není to vůbec jako špatný. Nebál bych se s tím vůbec předjíždět a dokonce nám ani nemízí nějak extra rychle jako nádrž, což je super, protože u některých táčů prostě vám, jo, dobrý, on odbočil, já jsem si říkal, u některých táčů jede takhle rychle a najednou prostě nemáte nic v nádrži, takže takže tohle je super, že vlastně nám to takhle hnedka nemizí, to je paráda, to je super. A ani nevím, jaký máme DS, jestli to vůbec ukazuje teda. Ale musím teda říct, že i ten před náma s tou Fabií prostě 1,2 HTP, tak to docela jako rozjíždí, on jde jako na, já nevím, kolik tady je jako limit, jo, na dálnici v Bulharsku, ale
jako jede prostě 140 teďka a celou dobu vlastně 140, no víc jak 140, jo, víc jak my celou dobu. Jo, a my tady potřebujeme doprava, oh fuck shit, kámo, tak tohle jste velký špatný. OK, dobrý, hele, zvládli jsme to nějak, nebo ještě, jako neříkej hop, dokud se nepřeskočil, ale zatím to nějak zvládáme. Ale jo, tohle, hele, tohle to mám palcem, oh kámo. Proč ty tak jako brzdíš, ty vole, jako úplně nesmyslně. Proč tam tak brzdil, sakra, no dobrý, hele, předjeli jsme ho úplně v klidu, úplně v pořádku, myslím si, že paráda. Tak jo, a teď se dostáváme to vypadá do nějakého města, nevím, jestli už nebudeme náhodou v tom Plovdiv, myslím, že to je. A ano, jsme tam, Plovdiv, je to tak. A jo, teď jsem chtěl zrovna říct, že nám nenaskočilo to, že jsme ho objevili, ale super, objevili jsme ho krásně. Tady nějaký parkoviště, tady nějaký blbl, možná bych mohl možná malinko zpomalit, jedu jako stovkou, jedu dvojnásobek toho, co by se tady mělo. Ale to nevadí, ale my to ještě rozjedem víc. Jo, tak nedozjedem, protože tamhle dokonce za první nám chcípnul motor. To za první a za druhý... jedem. A za druhý tady byla červená. OK, tak jsme to nerozjeli, ale to nevadí. Ale docela musím říct, že já nevím, jestli to je prostě fakt zvuk jako... Nevím, jestli si to vsugerovám, nebo jestli to je jako defaultní zvuk Iveka prostě v té hře. Ale... jak se mi prostě ten zvuk jako líbí. Já nevím proč prostě. Ale je dost možný, že to je prostě zvuk, který už tady dávno byl a že to vůbec nemá jako společného nic s tím trakem, který byl teďkom přidaný. Nebo byl přidaný, počkat. Blbost, to jsem řekl úplnou blbost, který je přidaný těl s tím modem, takhle, aby se zase tady nedošlo ke spekulacím, jestli to náhodou není oficiální update, tak není. Je to prosím vás mod, jo? Jenom abyste si jako, aby jsme se rozuměli. Tak, takhle hezky tady odbočíme, dobrý. A tady neodbočujeme dobrá, takže to vypneme blinker. A co teďka? Zase jako na červenou asi bychom jakoby stát mohli, abychom tady nespůsobili úplně jako dopravní kolaps. Co samozřejmě už jsme jako parkát udělali tím nabouráním, ale tak to je něco jiného samozřejmě. Tak dobrý, když teď se tomu nějak nechce rozjet, ale jo dobrý, ale už jedem. Ono to tak nějak zabírá, mi přijde po těch 15 stech, tak to zabírá úplně krásně. Přijde mi, že po těch 15 stech, jo jasně, tady nejsme v Americe, takže na červenou doprava nemůžu. Jo, teď už můžu jet. Možná to na dvojku bylo moc, možná jsem tam měl dát jedničku, já jsem tam měl dvojku na nějakých 15 km nebo 14 km za hodinu, možná to bylo moc, respektive málo, a možná jsem tam mohl dát jako jedničku, ale rozjelo se to, hele, dobrý. Ale i tak jako tady se můžete rozjet, já myslím, že s trochou vůle a s trochou štěstí bychom se, a to bychom mohli když tak zkusit, dokázali rozjet i na šestku. Ačkoliv nevím, jestli s převodovkou, která má 6 rychlostních stupňů, bych to dokázal, ale můžeme to potom zkusit, ale můžeme to potom zkusit a možná by to bylo docela zajímavý, protože to mě docela láká, to pak zkusíme, to mě zajímá. To je upřímně věc, kterou jsem ani snad jako neskoušel, možná jsem to zkoušel, ale s převodovkou, za první, která neměla 6 rychlostních stupňů a za druhý, když už, jestli jsem to zkoušel i s touto převodovkou, tak ne s trailerem. Takže na to jsem hodně zvědavej. A to by snad možná měla být i převodovka, která je jakoby v ostatních táčích v té hře. Takže uvidíme, ale samozřejmě ruku do ohně bych za to zase nedal. Tak jo, tady doprava, kámo, to jsme možná měli vzít jako pomalejš, ale to nevadí, projeli jsme to krásně. Jak dlouho nám vůbec bývá? My už jsme tady v tom městě docela dlouho, ale jo, 4 km, OK. A přišlo mi, že jsme tady v tom městě docela dlouho a zároveň prostě tady projíždíme. A je to takový nekonečný, ale dobrý, hele, úplně v pohodě, tak, tady jedem doleva. Tak, a tady na konci, počkej, tady jedem doleva, aha. Tady já jsem se zakoukal vlastně na konci do toho, jasně, očekává velmi brzký doručení. A já jsem se zakoukal na konci, že tam byl ten, že tam je ta garáž a vůbec jsem nekoukal na to, že vlastně tady už je ta kompany, do kterými to máme doručit. Každopádně, teď už to tady budeme doručovat, což si myslím, že to vlastně mělo být docela, no, já vím, jak jsem nakládal, takže nebudu říkat, že to je úplně easy, ale nemělo by to být jako sebe menší problém, ale samozřejmě nevím. Každopádně, teď to tady takhle, tak dobrý, natočíme, super. Paráda, ale to by mohlo vyjít, to by, dobrý, tak paráda, já jsem spokojený, takže to odevzdáme, myslím si, že úplně v pohodě, excelentní, samozřejmě nějaký poškození jsme dostali, ale myslím si, že dokonce jenom traileru nebo jenom taháče, což si myslím, že je pro nás hodně důležité, ano, přesně tak, jako
čerstvě zakoupený tahač a máme na něm už kolik poškození a hlavně čerstvě zakoupený trailer a máme na něm už tolik poškození. Já bych tady chtěl teďko ještě teda, co jsme si říkali, tak bych tady chtěl zkusit se rozjet na tu šestku, jestli to vůbec jde. Jestli to jako s nějakou prácí té spojky opravdu jako šetrnou jde a hodně by mě to zajímalo, takže to chci zkusit, uvidíme, jestli to půjde. Nějak trošičku jako předpokládám, že možná ani ne a možná ani z mý nešikovnosti to nepůjde, ale zkusíme tohle. Jo, ne, na zpátečku ne, ale teoreticky tohle by mohlo jít, co? Hele jo, jde to. Jde to, teďko mu stačí pustit a už jedete, takže v pohodě. Úplně v pohodě a teďko si schválně odpojím trailer a zkusíme to bez traileru, protože to samozřejmě jako bez pochyby bude jako mnohem rychlejší. A mnohem jako plynulejší, no jasně, a už jsme prostě na nějakých 20, už jsme na nějakých 20 skoro. To je super, hele, to je to paráda, takže to je dobrý, tak to je pecka. Já jsem si říkal, že vlastně předtím jako rozjet se na dvojku je blbost, ale vlastně teďkon úplně v klidu, dobrý, hele, tak jo, tak to je pecka. Můžeme si tady když tak zakoupit garáž, ale vzhledem k tomu, že máme jednu, ani nevím kde, jestli v Brugasu, nebo někde jinde, teďko nevím, můžeme se podívat teoreticky na mapu, v Sofii, ok, tak v Sofii. Ale tady, tak to je zbytečný, tím pádem se tady kupovat garáž, to si myslím, že je úplně zbytečný. Každopádně já se to tady uložím. Uložím si to tady. Samozřejmě ten tahač asi nevím, nebudu ho používat úplně jakoby tenhle ten mod, zase jakoby nějak nadlouho, je to jenom tak nějak na zkoušku a na ukázku. Takže, ale i tak si myslím, že ten mod je hodně povedený a líbí se mi to, že to je jako zpracovaný fakt pěkně, jsou tam i ty různé varianty šasí, různý motory, i když samozřejmě motory jsou vzaný z jiných těch, ale i tak, teoreticky mohla přibýt i jiná kabina, jestli ji vůbec Iveco dělá, ale myslím si, že proč by nemělo. Každopádně, já už se tady s vámi rozloučím pro toto video, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak budu velice rád za to, že dáte like, dokonce mi teďka chcípnu motor. Jestli u nás nemáte ještě odběr, tak je dole tlačítko odebírat a v popisku videa máte určitě odkaz na ten mod, jestli si to budete chtít stáhnout, tak tam určitě budete mít v popisku videa odkaz. Taktéž, jestli nejste členy našeho YouTube kanálu, tak určitě tlačítko dole vedle odebírat tlačítka. Připojit se, tlačítko, díky kterým se můžete stát členy našeho YouTube kanálu a tím s tím nás podpořit. A moc děkujeme aktuálním členům, kteří tam jsou a samozřejmě moc děkujeme k těm, kteří klikají na dole v popisku videa odkaz na Instagaming, přes kterou se můžete koupit levné hry a jestli jste to tak ještě neučinili, tak se tam určitě podívejte, opravdu ty ceny tam jsou docela dost rozdílný oproti Steamu například. Takže se mějte hezky, doufám, že se vám líbilo a vidíme se u dalšího. Adios.